Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Venou. Čuc. Dneska tady máme Šárka. A v další době samozřejmě jsou tady Vánoce. Jo. Takže je všude krásně sníh a jsou dárky a jsou tady nové věci, za který, nebo který si můžeme pořídit za tyhle ty dárky, který bude střílet a sbírat. Jo. Že tak. Ale se všem jsem jela, je tady nový vláček. Je dobrý, ale je pomalej. Je pomalej, ale je to fajn. Pak tady jsou tyhle ty sanity, co z minula. Myslím, že už minula tady byly, ty jsou dobrý. Jo, teďko jsou nový, 2.20, jakože nový vzhled jenom. A pak tyhle ty, ale ty nemají tu retu. No. Ty nemají tu retu. Tu s tou turetou, nevím, jestli je to dobrý, ale... Jsou dobrý. Když tak zkusit. Já jsem s tím střílela. Bašku. Já jsem ti pozval. Jo. Hledám. Ty jsou taky fajn, střílíte, teda když řídíte, tak i střílíte, můžete. A to se mi líbilo. Ale vždycky furt do tebe uhazuje blesk. Jako uhodí do tebe blesk. Nevím proč, na to jsem nějak nepřišla, jako vlastně proč. To chceš dělá. Jezdit? Jo. Ok. Tak jedem. Nové saně. Jo. Ty se mi líbí, s těma se krásně jezdí. Samozřejmě je tady i Shark novej, takový duhovej. Duhovej, chtěla jsem říct to. Rentgenovej? Ne. Nevím proč, já jsem myslel, že chci říct, že rentgenovej. Já jsem chtěla říct jednu barvu, ale mi to úplně vypadlo. No to je jedno, jdem na toho Sharka. Jo, je tam, kde jsem střílel. Já vím, nebo viděl jsem ho. A minule, včera to bylo vlastně, co jsem to hrála, tak jsem měla nehorázný štěstí na to, že jsme tam dvakrát měli toho nejlepšího draka jsem chtěla říct. Draka. Nejlepšího Šarka. Takže to bylo takové špatné, ale tohle bylo fakt jednoduchý. To bylo úplně totálně jednoduchý. Super. To bylo jednoduché. A je škoda, že třeba nějaký ten dárek nedostaneš přímo za to, že to takhle vyhráš. Jo, to je pravda. To je pravda, že takový nedostáváte vlastně za ty vyhrané hry. Sice jo, chápu, kdybyste asi prohráli, tak to asi jako nedostanete, ale když bychom vyhráli, tak je to fajn. Jinak mně přijde, že v tom Robloxu je všude stejný Santa, který říká ho, ho, ho. Je to možný, ale že to prostě jenom taková ta klasika, jenom jako, jak to říct. Já si myslím, že jo. Ježišmarja, tady mám nějakou Vendali Army. No vidíš. Tak jo. Zývá. A Swagger Boy. Swagger Boy. Venda je tady. Tak dáme si samozřejmě saně. A chceš teďko jít třeba sebrat nějaký ten dárek? Mohl bychom zkusit. Pokud se trefíš. A stačí AKčko? Jo, asi jo. My jsme mohli teďko třeba jenom jezdit a sbírat jenom dárky. No, můžem klidně. Můžem teďka dát prostě hru jenom, že budem sbírat dárky. Takže ty budeš jezdit? Jo. Dobře. Maki ráda drandí. To víte už. To víme všichni. To víte. Maki drandí. Tak jo. Jo, jdi tam sem už. Šup. Můžeš. Tak někdy jde dárek, tamhle dárek. Dárek, tamhle, jedem. Nevidím přes to nic, ale jedem. Jo. Jo, už je dole. Dole má se trefu. To je divný. Hej. Vyšprej. Rychle. Jak si legraci? Těsně předtím nás prostě on, že ne, já už nechci být žralok. Aha, no. Hek, stává se, třeba příště Vendo dostaneš nějaký dárek. Asi spíš myslím, že ne. Jo, to je taky dost možný. To je taky dost možný. Ale nevadí, no. Tak. Počkej, tak musíme najít, ale tamhle i zelený. Dárek. Zelený. A jo. Dárek. Ale víš, co je strašně divný, že tamhle ta loď pluje, když jsme všichni tady. No to je podle mě jako, že to tam jim tak jako hozený, aby jako v pozadí tam jako něco bylo, víš. Uh-huh. Maki zase Pardon. Zjíbá. Dneska jsme s Vendou dělali dvě storíčka a nehorázně mě to úplně uklimbalo. Uklimbalo. Jsem tam hrozně zdívala, takže mi to trošku zůstalo. Bohužel. Jo, ale jdeme na dárky. Tak pokus číslo 2 na dárky. Ano. A já se přišoupnu, ať se můžu opřít. Opřít a usnout? Ne, jenom opřít. Já jsem totiž, nevím, prostě jsem se chtěla opřít. To známe. A pak. Sakra. Ne. Maki? Sedíš, počkej. Dobrý. Tak. Před náma. Jo, ale mě to nešlo nějak jet.
Možná to kvůli těm kachnám podělaným. My se potápíme. To jsou ty kachny podělaný. Já se na to vykašlu, to jsou ty... Ne. Počkej, třeba se to převrátíme. A oni vypadnou. Jo a... A teďka? Co jako teď? Počkej. Počkej. Já do té lodi střelím, třeba se převrátím. To bych se musela trefit. Živo, když se nejedou. Sakra. To není moc dobře. Tak počkej, jdem ho zabít, pojď ho nevede nás. Tak ne, dárky zkusíme další. Jo, to říkáme už po třetí. Ale to nevadí. Hele, teďka nám zničil Saně. Hele, už je po něm skoro. Je to! Dobrý. Whee! To bylo tak jednoduchý, tak zkusíme do čtveřice na ty dárky. Samozřejmě můžete si všimnout, mám celkem dost těch zubů. Na mě to je celkem dost. Kolik máš? 657. To jde, já mám 450. No jasně, ale tak ty jsi si už párkrát i koupil. Já ne. To o tom nikdo nemusí vědět. No, už to lidi vědí. Ne. Jaha. Já si říkám, proč mám kameru tak vysoko. Hlavně Vendo teďka nelez do těch kachen. Já do nich ne... Ne. To možná z tolik dárků taky jakoby nestihneme. Ale uvidíme, ale já do těch kachen nelezu, oni to furt neustále házejou přede mě a instantně se ta postavička do mě dá, no. Ta do toho. Jasný. A dobře, takže kuky. To dopadne, no. Bude to asi zajímavé, bych řekla. Ale to dáme. Jdeme pro dárky. To je náš cíl. Dnešní tohoto videa jsou prostě dárky. Ano. Sbírání dárků. Ta hudba už je taková otravná. Jinak viděla jste i toho psa s tou čapkou. Ne. Vedle tebe, nalevo. Já tam měla celou dobu... Nalevo. Jak se můžu koukat, když jsem měla to... Pes. No a co já s tím? Hezkej, ne? Já nevím, pes, no. Nalevo. Spadni. Dobrý, je dole. Dobře, jestli teďko zase to resetne, ale kuky, myslím, že ne, ten by měl hrát. Jeď. No ty tě máš tamhle. Tak já myslím, že ho musíš přejet. Ne, musíš sebrat. Aha, mamo, dom tada. Tak jo, jedem. Chtěl bych, že možná ten, za náma je zelený, jo, tak ho zkusíme sebrat, jo. Jo. Tak, rovnou přebiju. A vezmu i ten na... takhle, tak dobrý. Jeden. Aha, z toho jsou dva z toho zelenýho. Jedem. Doprava. No já bych ráda, ale ona tam byla loď. Jo. Jo, Žuli. Jo, Žula si nám hezky přisednul. Vinda by skákal dopředu, to skákal dozadu. Já nevím, proč to tak dělalo. Tak, můžem. Kde jsou další dárky? Tutej jich mám docela dost. A počkej, tam dálce je zlatej. Jo, vidím. Jde má ten zlatej taky rovnou. Tak, dobrý, je dole. Ještě. To je dement. Nech mi to. To je moje. Mám to. Dobrý. Tak na ten zlatej jednou nikdo nevyčoruje. Jo. Teďka jsem nemluvila, teďka jsem byla tak... Ještě k tomu zlatýmu běž, až. Ne, zastav se i pro tenhle ten. Zlatý nejdřív, protože už... Ne. Dobře, no. Žalok! Já ti říkal, že zlatý! Do hajzlu! Maky je plešatá, počkej, tak já si vezmu zlatý, pokud to stihnu. Cože? Jo, počkej, já jsem žalok. Ahahaha. Kdeže je ten zlatý? Mám! 4 dává, už ho mám. No, já vás jdu hezky sežrat všechny. Tohle vlastně podle mě, podle mě nejde tak, aby vyhráli lidi. Jde. To si myslím, že ne teda. No tak nahoře máš HPčka, že jo? No jasný, ale si vím, že furt tě, jakoby, furt se ty žraloci jakoby spawnují, když ho sežereš. Jo, to sice jo. Hele, tohle by mohlo jet. Jet? Tak jo, tohle asi jet nemůže. Ups.
Ok, takže Maki nemá odvoz. To se... Oh, já se trefila! Já se trefila! Tam Čík asi kluka. Nedoskáču, ale to nevadím. Tak chvilku poplajem. Kurňa, sežal. Tak, super. Tyjo, teď jsme tady jen tak jednou sežali. Jo. No, on nám jako jen tak. Nám zdrhal. Aha. Už mám 9 dárků. Šikula. A jdu si pro další 4. I skáky, Maki. Jak o život, ne? Žralok. Běž pryč! Do prčic, ale ten dárek jsem sebrala. Aspoň něco. Což je pro mě důležitý. Já hlavně teďko půjdu ještě po jedné lodi, to je hrozně daleko. Jo, já teďka úplně se orientuju, jakože, co, kde jsem? Vidím tady kápu. Taky jednu loď. Asi taky po ní jdu. Teda, jestli myslíme tu stejnou. Jedna v rohu. Jo. Už je zničená. Ty vogo, akorát jsem tam teďka doplula, Vašku! Pšššš, takže jsme tady vedle sebe, jo? Haha, někdo ve vodě. Aha. Jeden člověk nám chybí, to je ten jeden člověk, co je ve vodě. Bafle. Vážně se jmenuje Bafle 99? Dobrý. Krása, vyhráli jsme za šárky. Jak všichni umřeli? Jo, já to naštěstí neviděla, jak tam máš tu Shark Win. No, já jsem slyšel ten zvuk. Jo, já taky. Byl fakt divný. A jinak mám 6 těch dárečků. 6? Já 13. Co? No, musíš to umět, Vendo. Ty budeš mít možná víc ty těch dárečků na to, na ten vlak, než já. No, jo. To nevadí. Infekce, opět znova. Infekce. Čo, teďka 2 za sebou, to je celkem dobrý. Co celá divím, no? Já chci být Shark. Ale asi nebudu. Jožula. Tak to jsme prdeli. Jak to řekla? No co? To je úplně jasný, že to zase půjde po nás. A no. Předtím byl Cookie, teďka Jožula. To je pravda. To je hrozný. Máme na to bídu, ale zkusíme opět se pokusíme o ty dárky. Hlavně ty zlatý, ty jsou dobrý. Já jsem sebrala 3, právě zlatý. Aha, no tak to se nedivím, no. Mm. Tak můžeme rovnou jenom po těch zlatých bychom mohli. Dobře. Tak musíme se ale dobře spavnout. Tamhle jsou zlatý okolo. Musíš do prostředka. Jo, tamhle je zlatý. To bych, je blbý, že nemůžu jet, protože nikdo neseděl. Na tom, kde... Je. Yeah. Hammerhead. To už tě je těžší, to už bude těžší, to je rychlejší. No, potěž pán Bůh. Aha. Jeď. Maki, mně se točí hlava. Jo. A dobrý, ne? Co to se kraje? Střílej do něj. Střílím do něj. Ale dvoje sáně tady je rozsekal, ty už tady zase nejseš? Jo, seš. Tady jsem. Dobrý. Ale ještě někdo do něj střílí, tak dobrý. Tak opět dárky prostě být nebudeme mít. A, někde je. To je normální. Joha. 2 tady jsou. Aha, no, pěkně. 3. Kurňa. Hlavně toho, já jsem mrtvej. Má polovinu hápek, aspoň takže aspoň něco. A já jsem teďku žralok, tak jo, kde je Maki? Furt tady mezi žralokama! Ty jsi mě střelila? Ty já jsi nevím, do prčic! Oh, tady byl i nějaký neviditelný. Jo, tady jsou 2. Hustý. To myslím, že z Halloweenu, pokud se nemýlím. Nevím, asi to je možný, ale fakt hodněkrát jsem si střelila. Což jsem byla ráda. Ráda. Aspoň něco. Jdeme tady, koukám, že jde se mnou někdo tady. Je zajímavý, jak ty vločky jdou i jakoby pod tou vodou. Jo, to je ono. Asi už tady nikdo není. Někdo. Jo, tamhle už to vidím. A, tak nic. Ok, já si myslím, že tady by se to mohli krásně ukončit. Bohužel,
Bohužel jsme to opět nedali, dárky nemáme, nevadí, třeba příště. My se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.